Hola, vy z Rudy, vítám vás všechny u dalšího videjka klasicky z lesa. Jak moc jsem ti chyběl? Ty jsi mi nechyběl, tohle bylo nejlepší období mýho života, proč se sakra vracel? A zase nepřihádej, jo? Série tak stará, že ji pravděpodobně lajkovala i vaše babička. Kdo v dnešní době točí ásky, jenom nějaký totální zoufr... Ne, intro! Proč máš díru mezi zubama? Já nevím jak na to odpovědět, mám prostě malý zuby, takže asi genetika. Stejně tak, proč mám tak masivní pér. Co by si dělal, kdyby byl konec světa a ty by si měl poslední hodinu života? Asi bych si pouštěl pořád do kolečka znělku ze Shreka. Na jaké video jsi nejvíc hrdý? Pro mě všechny debilní keci a 10,5 lidí, to je masterpiece. Kdo ti dělá tak dokonalý intra? Pravděpodobně to bude klon FZ34, je trošičku pomalejší, ale baví ho dělat intra, tak jako by my ho necháváme, takže dejte like, pokud se vám jeho práce líbí. A dejte like, pokud se koukáte na YouTube, a dejte like, pokud máte rádi kyslík. Kebab nebo pizza? Oboje je hrozně mainstream, jo, takže já jsem za gyros. Gyros je prostě úžasný, je lepší než kebab, ten váš kebab si strčte do řiči. Co si myslí Míša o tvojí tvorbě? Upřímně, to by mě zajímalo celkem taky, zkusíme jí zavolat, moment. Volaný uživatel nemůže mluvit, protože právě brečí nad tvorbou svého přítele. Kolik máš IQ? Já mám všechno IQ, jo, úplně všechny body jsem dostal, jo, neptejte se mě už nikdy na to. Proč jsi se odstěhoval z Jablunkova? Tak třeba jsem chtěl nějakou změnu, zažít něco novýho, naučit se možná žít, postavit se na vlastní nohy. Ale kecám, šla po mě bobří mafie. Máš přítelkyni? V jaké hře by si chtěl žít? Ale poslední dobou se nejvíc ujíždím na Zeldě. Při té hře tak nějak se ty hlasy z mý hlavy vytratí, takže asi Zelda. Ale kdybych si měl vybrat ještě něco jiného, tak to bude E.T. The Video Game, to je podle mě masterpiece. Co říkáš na Star Wars The Last Jedi? Úžasný, dokonalý top, za mě stokrát lepší než třeba The Force Awakens. Nejvíc se mi líbila ta scéna, jak Luke šel do toho podvodního světa a tam mu ta ryba říkala, že je otec její dcery, takže pšš. Kdyby si byl na Marsu, co bys udělal jako první? Co bych dělal na Marsu? Já nevím, asi bych cípnul, já nevím, co se dá dělat na Marsu, hladit čutry, nebo hrát Circle Games s mimozemšťanama, Nejoblíbenější postava z Harryho Pottera? Hele, to je úplně easy, je to tenhle ten týpek, já si myslím, že on je hrozně podceněný a že to největší frajer z celé série a všichni mu jenom závidí. Proč je Pštros šťastný? Já nevím, možná protože nemusí platit daně, zmrt. Hele, jak jsi se dostal k točení? To je taková hrozně vtipná storka. Já jsem Adam z budoucnosti a poslouchej, nesmíš točit na YouTube za žádnou cenu, netoč na YouTube, způsobí to apokalypsu, konec světa, nesmíš točit na YouTube! Točit na YouTube? Jsi vůbec reálný člověk? Dobrá otázka, a ne, nejsem. Jsem tajný vládní projekt, který měl sloužit v armádě, ale nějak se to zvrtlo a skončil jsem na YouTube, takže kolikátý je tohle klon? Hele, popravdě, my už jsme to přestali počítat, protože se pořád častěji stává, že někomu přepne a prostě se zabije. Jo, vidíte, takže já už na to nemám nervy. Hele, můžete ho prosím zakopat k těm dalším, jo? Vezměte lopaty a hoďte ho tam, díky. Ježiš, posraní kloni. Hodil jsi někdy omylem ponožku do záchodu? Jak se dá sakra hodit omylem ponožka do záchodu? Moment, to musím vyzkoušet. Tak schválně. Co to kurva? Poznáš ten vtip, keď debil pově ně? Ne, neznám. A jo, jej, ty jsi mě napálil. O, pane bože, tak ty si ze mě děláš srandu, jdu po tobě. Co si myslíš o novém Slenderman filmu? Že tak nějak nestihli trendy a myslím si, že ten film bude hodně béčkovej, ale možná mě to překvapí, ale pokud by chtěli vážně uspět, měli by natočit film o Knucklesovi, o tom, jak hledá svoji královnu a cestu svého života. I když ne, to je vlastně taky mrtvý mým, tady na internetu se nedá nic stihnout, protože všechno umře do 5 vteřin. Co máš v plánu, až skončíš s YouTubem? Asi brečet? Hodně brečet? Čteš knihy? Pokud ano, jaká je tvoje nejoblíbenější? Určitě to bude série knih Já YouTuber. Myslím si, že tohle je národní poklad a že by se to mělo někdy zachovat a předávat dalším generacím, protože to je gold. Jaký je smysl života? Jaký je smysl života? Já to říkám furt. Lajkovat a šerovat tohleto video, protože není nic důležitějšího, než lajkovat a šerovat tohleto video. A do komentářů napište malý nevinný buldozer. Díky! Proč vlastně žiješ? To je otázka, proč žiješ? Proč žiju? Ale no tak, lidi, vážně? Tohleto video má větší spotřebu klonů než normálně. Hrozný.
Vemte ho a zakopte znova, jo? Díky. Chtěl bys, aby tvůj popel rozprášili v lese, kde točíš Ask videa? No, až se vám podaří zabít všechny mý klony, tak bych chtěl, aby jejich popel byl potom předán všem mým odběratelům, aby to měli prostě na poličce vedle počítače a každý den se na to koukali, co to vlastně udělali, takže takhle. A tohle to byla pravděpodobně poslední otázka v tomto videjku. Já bych chtěl jenom říct, že tohle to je možná úplně poslední Ask ever. To bude záležet jako na vašich reakcích, vaší odezvě, takže uvidíme. Možná tu sérii zabijeme jako malý kus zlátko. Máte možnost tuhletu sérii resurrectnout, ty jak Mercy, nejhorší postava ve hře. A já se s vámi budu pomaličku loučit, nějaký moudru na závěr, tak třeba nejeste uran. Uvidíme se příště. Outro. Čím blíž jdu k tobě, tím si dá.